Ahoj, lidé dobří. Uděláme si kuličky z ovesných vložek. Tady mám naváženo 160 gramů ovesných vložek. A teď přidám 80 gramů másla. Ale kudy k tomu, abyste vy viděli a já viděla. Tak, to máme máslo. Teď přijde 100 gramů moučkového cukru. Tak, to máme na podruhý. Jeden vanilkový cukr. Rozinky dle libosti. Mleté oříšky nebo ořechy. Dvě vrchovaté lžíce. Vločky, ořešky, máslo, vanilka, moučka, rozinky a rum. Lžíce je od ořešku, to nám nevadí. Jednou a dvě lžíce rumu. Teď začnu nejdřív kulatým nožem. Jako vždycky tyhle ty podobné hmoty, kde je máslo a suchá, sypká část. Já prostě do toho nejdu rukama hned. Já si to všechno musím nejdřív takhle to máslo na hrudky a v té sypké směsi trochu pohobalit, abych pak do toho teda šla tou rukou. No. Takže si očistíme nůž. A chtě nechtě pěkně ručo. Tak dlouho, až se nám to všechno pěkně spojí a budeme mít pěknou jednolitou hmotu. Tak, hmotu na kuličky z ovesných vloček mám připravenou. Takhle si ji zabalím do igelitu a dám nejméně na hoďku do lednice pořádně zatuhnout. Tak, hmota nám v lednici pěkně zatuhla, můžeme koulet kuličky. Obalovat je můžeme podle vlastní chuti. Kakao, drcený piškoty, třeba i ty drcený vločky ovesný, mletý oříšky. Já jsem si vybrala kokos. Tady jsem si připravila váleček. Z toho válečku si budu odkrajovat dílky. Tak. A z těch dílků
sem, tam nebudeš. Budu koulet kuličky a balit takhle v kokose. V kokosu, jak se komu líbí. Tak, takže koulička, kokos, hotovo. Koulička, kokos, hotovo. Dokud budu mít z čeho. Tak, lidé dobří. A tady máme talíř našich ovesných kuliček. Dobrou chuť!